Honey. Uh-huh. Good luck. Спізніться, як моц. Ale kdyby se rozjela, tak to projedeš.
Vem to trochu dřív doleva. Vem to trochu dřív doleva, na tom to by ti to ujelo. No, já jsem letěl přímo na ten hraniční kameň. Někde asi doprava víc. Počkej. Aha, tady je bažina. A kde jsi? Tam? Tady je cesta. V pohodě, to sjedeš. Haló?
Hello. Topíš se? Pojde. No, naskoč. Naskoč, to se ti lepší pojede, jak tak na jednu nohu. Normálně jeď. Tady, že projedeš normálně po kameňu, je to tvrdé. No tak jak jedeš? No normálně tady bokem, je to tvrdé, v pohodě. Tak no. Tož, si jedeš až k vodě a skoč. No. Naskoč a šlap. Ty vole, to je zvláštní druh. To ti opadne. Thank you.
Však šlapej. No však to už končí.